Čaute lidi, tohle je den 3, co otvíráme tady kalendář. Jo, den 3, takže si otvíráme 3. Jo, takže a dejte mi like a odběr, jako hodně mě to potěší. Cíl je 500 odběratelů, takže a 3 je, hej, kde je 3? Jo, tady, hej. To bude podle mě duplo. Počkat, tady je duplo. A podle mě to bude ono. Tak, jdeme otevřít. Já. No. Kinder Chocobons. Hurá, yes. Let's go. Hurá. Mám. Mega goby. Takže. Pro tohle video to bude vše. Dejte like, odběr a čus, bus, autobus.